Tak a ruce nahoru, nahoru ty ruce. Výborně, a můžeme doleva lehce. Lehce, lehce, jo? Tak, dobrý je to. Ještě levou. Dobrý. Tak a teďka pravou. Plynule pravou, ještě 5 cm pravou, stačí. A rovně letíme. Tak. A točíme lehce doleva ke klukům. Pravou dolů z kopce víc. Tak, no. Vítr ti pomohl. A ke klukům doleva, jo, samostatně. A hlídej si pořádně zem a nezapomeň brzdit potom, jo? Hezky, hezky na nožičky, pěkný, to bylo moc pěkný. Už to zabála, zůstaň dole, jo?